Dobrý večer, dámy a pánové. Ráda bych vás přivítala na dalším večerním pořadu Židovského muzea v Praze. Dnes zde máme vzácné hosty pana Roberta Řeháka a Renátu Fučíkovou, kteří budou hovořit o knize, která vlastně následovala i po výstavě, a záhadné pouto. Kniha navazuje na stejnojmennou výstavu, která byla poprvé zveřejněna minulý rok na Pražském hradě. A je to výstava, která vznikla k 30. výročí obnovy diplomatických vztahů mezi Českou republikou a státem Izrael. A na knize, kterou vytvářel, respektive připravoval kurátor výstavy hebrejista a diplomat Robert Řehák, také spolupracovala řada studentů pod vedením ilustrátorky a Renáty Fučíkové. Byli to studenti z Fakulty designu a umění Ladislava Sutnara v Plzni. A právě dva hlavní tvůrce výstavy i knihy zde dnes máme. Nyní bych jim ráda předala slovo. Dobrý den. Možná já bych začal, že bych malinko poopravil. Ono to nebylo tak, že by se studenti a paní Fučíková na té knize podíleli, oni ji vytvářeli. A já sám tu svoji roli vidím tak, že jsem pouze opatřoval texty, jejich úžasné ilustrace. Takže já to vidím přesně obráceně, i když z hlediska knihy jako takové bývá úzus říct jakoby autora textu a potom autora obrázku, ale já to vidím přesně obráceně. A musím říct, že vlastně ta kniha, nebo nejdřív ta výstava vznikala tak, že jsme se sešli s panem izraelským velvyslancem Danielem Meronem na izraelské ambasádě. Přemýšleli jsme, co bychom mohli udělat k výročí obnovení diplomatických vztahů. A to téma je vlastně tak neuchopitelné, že byla každá rada drahá. Nicméně jsme zvažovali dvě věci a já doufám, že tu druhou ještě zrealizujeme. A jedna byla vlastně udělat nějakou klasickou výstavu a druhá byla udělat výstavu o humoru. Já jsem navrhoval, že bychom mohli udělat vlastně o humoru, který ten český a židovský národ od nepaměti vlastně spojuje. To je jedno z těch největších bohatství, které nás spojuje. A to jsme ovšem jakoby trošinku odložili. A pak vlastně v rámci toho rozhovoru, který jsme tam vedli, ještě s Arnoštem Marxem a paní Pospíšilovou a dalšími lidmi, tak jsme dospěli k tomu, že bychom mohli udělat výstavu, kterou jsem nazval Záhadné pouto, o tom, že vlastně mezi českým a židovským národem je od nepaměti vlastně úžasné pouto. A nikdo neví, v čem to pouto vlastně spočívá, jak vzniklo a na čem je závislé. Protože se ukazuje, že český a židovský národ má k sobě velice blízko, ať už je to humor, literatura, ale i nějaké jakoby myšlení. A přenáší se to i na vlastně moderní stát Izrael, Izraelce. A vztah, jaký mají Češi k Židům, respektive Češi ke státu Izrael, nenajdeme vlastně nikde jinde. Tady v Evropě, když se podíváte kolem, jaký mají vztah Poláci k Židům nebo ke státu Izrael, Němci, že jo, zatížený historicky, vždycky ten vztah je úplně jiný. A proto vlastně ten název říká, že je to záhadné pouto. A v těch textech a v těch kresbách se snažíme vlastně dotknout se některých míst, kde asi se to pouto rodilo a v čem to pouto vlastně spočívá. A tady bych předal možná slovo Renátě Fučíkové a musím říct, že pro mě to bylo ohromnou ctí a radostí, že jsem s ní mohl spolupracovat, protože já mám mnoho vašich knížek doma. Moje čtyři děti ze spousty těch knížek se doučují českou historii. A když jsem se dozvěděl, že bychom mohli pracovat na nějakém společném projektu, tak mi to bylo ohromnou radostí. Já děkuji za poklonu, vy jste byl teď dobrý večer, já pozdravím diváky.
posluchače. My si budeme tady možná tak vyměňovat chvilku poklony, protože pro nás bylo zase velkou ctí spolupracovat právě s vámi. Ta spolupráce totiž začala v roce 2019. Vy jste asi začal, nepochybně začal pracovat trošku dřív na tom projektu, ale mě volal z čista jasna někdy začátkem podzimu 2019 náš pan děkan Josef Mištera, děkan Fakulty designu a umění Ladislava Sutnara v Plzni, jsem na Západočeské univerzitě. A pan děkan mě zavolal, že má pro mě, říkal, sedni si, já mám pro tebe neuvěřitelné téma, které byste měli dělat se studenty. Prosím tě, sedni si, jak to s tebou nešvihne. Takže jsem se opravdu posadila a teď jsem poslouchala, on říkal, budete dělat nějaký projekt, uvidíme, co z toho vyvine. Nádherný projekt právě o historii vztahu Čechů a Židů České republiky a státu Izrael, Československá státu Izrael. A já, protože se o to téma jsem se už dávno zajímala, tak jsem říkala, to je báječný, to se těším. A když jsem se dozvěděla, že to budu dělat s panem doktorem Řehákem, tak jsem se těšila ještě víc, protože my jsme se poznali ne na půdě naší republiky, ani na půdě Izraela, jsme se poznali ve Washingtonu na ambasádě při nějaké akci, která se tam týkala vlastně českých učitelů. A pan doktor Řehák mi tam velmi ceně radil, když jsem dělala nějakou knížku pro děti, koukal mi přes rameno, co píšu. A říkal, ale tam je ještě tohle. Takže opravdu mi tehdy velmi dobře poradil. Já jsem ještě posunula tu svou práci ještě někam jinam. Takže jsem se na to moc těšila. A takže jsem ho pozvala, když začal semestr, pozvala jsem ho k nám na fakultu a on přišel s přednáškou, kterou vlastně zasvětil studenty do něčeho, co někdy už znali, ale přinesl nám spoustu věcí, které jsme vůbec neznali. A vlastně úkolem tady toho projektu, jak knihy, tak těch výstav, které se z toho vlastně odvinuly nebo prolínají se ty projekty, tak my jsme vlastně byli těmi prvními diváky nebo prvními příjemci těch informací. A měli jsme vlastně skrze naše uši, náš mozek, naše oči, naše srdce a naše ruce vlastně přetransformovat, převést ty informace směrem k tomu čtenáři. Takže to, jak se nám to povedlo, to mi posouvní tedy čtenář knihy nebo návštěvník výstavy a myslím, že bychom mohli tedy teď provést diváky tohoto pořadu tím, co jste pro nás tehdy připravil. Děkuji moc. Já jsem vlastně jsem si říkal, že by mohlo být zajímavé, kdybych ukázal to, co jsem ukazoval studentům tehdy a vlastně co z toho vzniklo, aby byste vždycky k tomu obrázku mohli něco říct. Bavíme se tedy o záhadném poutě Hakešer Hanistar hebrejsky, které začíná vlastně kdysi dávno už při zboření druhého chrámu v Jeruzalémě. Vy víte, že se to stalo kolem roku 70 a tady vidíte ten relief z Titova oblouku a vidíte tam menoru. A jedna z prvních a pro mě nejsilnějších kreseb je právě ta menora. A na ní je zajímavé to, že ta menora je zapálená. Protože vlastně zapálenou menoru, sedmiramený svícen, vlastně člověk by mohl vidět jenom v chrámě. Takže je to taková jakoby reminiscence nebo vzpomínka na ten chrám v Jeruzalémě, ale zároveň pro mě tento obrázek má ohromnou sílu v tom, že vlastně ukazuje na ten možný budoucí chrám, který v tom Jeruzalémě bude. Všude jinde vlastně v judaismu se ta menora nezapaluje, ale zapaluje se osmiramený svícen na Chanuku. Ale vidět hořet vlastně sedmiramený svícen je pro mě emočně nesmírně silné. No, u nás tuhle tu první ilustraci vytvořila studentka, která, já opravím jméno, ona se jmenuje Anita Kochová, ale Eva byla první žena, takže možná se to tady prohodilo, ale prostě Anita Kochová je velice šikovná kreslířka, která umí vytvořit atmosféru. A ta práce naše u studentů probíhala tak, že oni si vybrali témata z té nabídky, kterou byste jim předložil. A ona právě, protože umí pracovat s tou světelnou atmosférou, si vybrala právě tu menoru. A myslím si, že právě to vnitřní světlo i vlastně to hluboké
hluboké vlastně světlo víry. Tady z tohoto, z této ilustrace opravdu čiší přímo. Ta situace potom Židů tady ve střední Evropě a byla velice těžká. Víte o tom, že Židé často měli volbu mezi tím buď to přímo křesťanství nebo zemřít v plamenech. Nicméně tady došlo k několika zajímavým věcem a asi nejdůležitější byl dekret Přemysla Otakara II. Zvaný Statuta Judeorum, kdy vlastně tento český král zastal Židů, řekl, že mají určitá práva, že nikdo beztrestně nemůže nějakého Žida zabít. A tak vytvořil velice silný právní rámec, který dle mé interpretace nemá obdobu a v těch ostatních zemí ostatní čeští králové vlastně na něj navazovali a pokračovali v těchto pravidlech. A jsou lidé, kteří říkají, že Přemysl Otakar II. To udělal proto, že Židé za tu ochranu vlastně platili daně, ale ty daně platili Židé všude jinde. Takže pro mě tento dokument vlastně byl jedním z takových základních kamenů toho vztahu. A to, jaký měli vztah vlastně Židé ve středověku k českému národu a k českému jazyku, je vidět na tom, že vlastně doklady první češtiny se dochovaly v hebrejských svitcích. A vlastně, když ti Židé komentovali hebrejské texty a bylo tam nějaké těžké slovo jako svých, tak ho šelek, tak ho vlastně vysvětlovali pomocí češtiny. Jo. A to znamená, že tehdy vlastně ti Židé mluvili česky a dokonce češtinu nazývali buď to Lašon Kenan, protože ty jazyky nazývali biblickými jmény, nebo Lešonein, náš jazyk. To svědčí o tom velikém punktu, které už tu bylo ve středověku. A není divu, že zanedlouho potom byla taky postavena staronová synagoga. Tady vidíte jednu z předloh, které jsem tenkrát studentům ukazoval. A zde vidíte krásnou vlastně kresbu Viktorie Sikrové. Tady už to mám. No, já ještě chci říct třeba takovou zajímavost právě z pozadí vzniku toho těch našich ilustrací, že když jsme začali na tom projektu pracovat, tak já se přiznám, že já už jsem měla ten semestr připravený. Já vždycky připravím ty úkoly na celý semestr a tohle bylo přidáno navíc a věc, která se nemůže odmítnout. Takže já jsem do toho projektu zcela neobvykle vpustila první ročník, takže tato slečna tehdy byla v prvním ročníku, tak se podívejte, jak zralá práce s atmosférou, se světlem, s těmi vlastně s tím verismem, s tou pravdou. Ta synagoga opravdu září a je odpovídá proporčně a jsou tam i náznaky vlastně nějakých vlastně bytostí duchovních, které nad synagogou nějakým způsobem levitují, takže je to velice, velice zdařilá práce. Jak jsem mluvil o té menoře, která je v mnohých synagogách zobrazována i ve Staronové, a ta odkazuje na Jeruzalém, tak vlastně i celá ta synagoga odkazuje na Jeruzalém. Každá synagoga je vlastně chápaná jako dočasná stavba, to je i ta legenda o té Staronové synagoze Altnai, že je vlastně jenom pod podmínkou tady, dokud nepřijde Mesiáš a dokud vlastně ty kameny, mezi nimiž jsou prý i kameny z Jeruzaléma, nebudou přenešteny do Jeruzaléma a tam z nich nebude postaven nový chrám. A já vlastně něco z toho budoucího věku je tady vidět i v těch oknech a v tom světle. Pro mě vlastně nejcennější na celé té knize je na celé té výstavě právě to, že se na tom podílelo tolik mladých lidí, tolik studentů. Ty texty, no, některé byly známé, některé méně, ale to narození těch kreseb a to zapojení těch studentů je pro mě vůbec na celém tom projektu to nejdůležitější a nejsilnější. Tady už se v té historii přikláníme trošku dál ke Karlu IV. A jeho vizi nového Jeruzaléma. Karel IV.
byl zajímavý nejenom tím, že byl opravdu náš největší panovník s myšlením, které daleko přesahovalo vlastně i rámec tady Čech, ale i celé střední Evropy, ale byl i vizionář. A ví se o tom, že Karel IV. Chtěl udělat Prahu centrem Evropy, ale málo se mluvilo v těch předchozích letech v době komunismu o tom, že Karel IV. Vlastně viděl Prahu jako ne náhodou v tom, že je v geografickém centru Evropy, ale také v duchovním centru. Proto Karel IV. Vlastně usiloval, on byl velice zbožný a věřící člověk, o to, aby Praha se stala i duchovním centrem Evropy, jakýmsi novým Jeruzalémem. A vlastně celé Nové město stavil jako nový Jeruzalém. Já jsem se pídil po těch mapách, abych vlastně mohl porovnat, jaké mapy v té době mohl mít k dispozici mapy Jeruzaléma a porovnat je s tím půdorysem. A některé mapy jsem našel, ale většinou to byly mapy jako duchovního rázu, jako to vidíte tady, že vlastně osu Jeruzaléma tvořil kříž a ten kříž vlastně i Karel IV. Přenesl do Prahy. Nicméně mám takovou domněnku, že jak je vlastně Karlovo náměstí, tak to má stejný tvar jako chrámový okrsek v Jeruzalémě. A dokonce se ukazuje, že i ty ulice, vlastně které, když se veme ta Davidova ulice od Jarské brány směrem dolů, tak to je vlastně ta ulice, která vede na Karlovo náměstí, je také vlastně překřížena Štěpánskou ulicí, je tam také kostel zasvěcený Štěpánovi, stejně jako je to v Jeruzalémě, akorát je to zrcadlově obrácené. A uprostřed Karlova náměstí stála stavba, která měla osmiboký půdorys, stejně jako je vlastně ta stavba, která do dneška stojí na Chrámové hoře. A tady vám ukážu krásné překreslení té mapy jednou ze studentek paní profesorky. Já právě chci říct, že když se pracuje s některými dokumenty, tak je strašně těžké využít nějaké faksimile dokumentu do knížky. Je to velice obtížné ho získat, zaplatit za ta práva. A student, když je šikovný, tak dokáže udělat vlastně výtah informací z toho dokumentu, to znamená tady z té mapy. Ona vlastně udělala, vysublimovala z toho tu základní informaci, zachovala ten jazyk té mapy, ale přitom je to nové dílo. Takže ona si na tom potrénovala, Valérie, vlastně ten svůj pozorovací talent i nějakou práci vlastně se zdroji. A já si myslím, že právě tehdy Karel IV. Víme, že nebyl teda v Jeruzalémě, nestihl to, ale nepochybně musel tedy s někým komunikovat, s někým spolupracovat, kdo Jeruzalém znal velmi dobře. Já myslím, že to ještě neprobádaná část historie, že se o tom vlastně moc nepíše. Pavel Hošek byl jeden z mála, kdo vlastně o tom něco psal, ale pak existují o tom, ten nový Jeruzalém je celkem dobře popsán, ale jak se k těm informacím dostal, to se moc neví. Ale v té době bylo vlastně běžné, že se putovalo vlastně do Jeruzaléma tam a zpátky. Křesťané si brali Terra Sancta, vlastně svatou hlínu z Jeruzaléma, ta se ukládala na různých místech, třeba kousek od Dobříše, svaté pole, kde to svaté pole je jedna z možností, že tam přinesl někdo hlínu z Jeruzaléma, postavil se tam kostel a Židé se nosili kameny. Ti taky někteří putovali, takže nějaké informace musel mít. A vlastně to celé uspořádání je něco jiného, než jenom tyhle ty jakoby duchovní mapy. Ale myslím, že to čeká ještě na objevení, že je tam hodně toho, co zbývá objevit. Tady vidíte zrovna to Karlovo náměstí a vidíte tam taky tu stavbu uprostřed. Žel teda došlo k tomu, že vlastně ta stavba byla zbourána a dneska se tam jezdí po chrámové, že se jezdí automobily. Tak. Další úžasnou kapitolou, já jsem vybral jenom pár takových příběhů, abych budoucí čtenáře té knížky neochudil a neřekl jim tady všechno. Takže dalším takovým zastavením je doba Rudolfa II., která je plná úžasných legend a byl to vlastně jakýsi zlatý věk židů tady v Čechách a na Moravě.
Tady ilustrátorka, která vytvořila tyhle ilustrace, naopak nyní v posledním ročníku, velice talentovaná kreslířka Adéla Dobková, a ta si vybrala právě postavy těchto dvou, tyto dvě výrazné vlastně, tyto dva protagonisty tehdejších dějin císaře Habsburského Rudolfa II. A rabína Léva. Domlouvali jsme se na určité barevné stylizaci, takže v celé té knize, pokud tam jsou panovníci, tak jsou děti nežidovského původu, tak ti jsou vyjádřeni tou červenou barvou, takže Přemysla Otakara tam máme nakresleného červeně, Karla IV. Taky do červena vyladěného Přemysla, teda Rudolfa. Pak ještě další tam budou ilustrace v červené barvě a naopak všechno, co se týká Izraele, že jsme tady v té modré barvě a vůbec celou knihu jsme ladili především do modra, abychom zůstali v té modrobílé barvě, kterou vlastně, když se řekne Izrael, tak člověk si představí izraelskou vlajku a barvu moře a bílých domů a prostě tam ta bílomodrá kombinace, myslím, sedí dobře. Tak to je něco, co jsem se dozvěděl až teď, co jsem nevěděl, to je bezvadný. Tady jenom, to jsou zajímavé věci, že vlastně v té době lidé byli fascinováni tím, jestli je možné stvořit umělého člověka, a existovaly různé i recepty na vytvoření umělého člověka, kolují různé legendy o tom, že byl jakýsi rabín, který stvořil dokonce ženu, dozvěděl se o tom panovník, který měl hned jako myšlenky na to, že by šla vytvořit armáda, tak si ji nechal ukázat. On říkal, ne, to vlastně jenom takový jakoby stroj, to jde rozložil a už nemohl složit zpátky. Ale tyhle legendy vlastně, které jsou tady vlastně od nepaměti a dokonce existuje už v Talmudu citát, že někdo stvořil vlastně člověka, ten nemluvil a on mu říkal, Rafrava, vrať se do svého prachu. To znamená, že už tady jako od nepaměti koluje vlastně ta možnost stvoření umělého člověka, která se potom projevila i v té legendě spojené s rabí Lévem. Já jsem studentům vyprávěl o rabí Lévovi, o tom, jak vlastně velký myslitel to byl a přitom nevíme, nemáme žádný doklad o tom, že by přímo rabí Lév toho golema stvořil. Ale dokresluje to krásně vlastně tu Prahu, ty legendy, tu dobu, která byla spojená s golemem a právě v té knížce, kdybyste se podívali, jak je tam i krásná kresba zachycující golema. Je možná ukážu takhle na kameru. Já jsem ne všechny obrázky jsem dal tady do té prezentace, ale tady vidíte stvoření golema. Kdo to kreslil? Tohle kreslila Kateřina Svobodová, která dělala právě i krásnou úvodní ilustraci, tady tuto Prahu, vlastně tu ruku natahující se, chvějící se a člověka, který balancuje někde v prostoru Prahy. Ten příběh o tom golemovi vlastně je zajímavý v tom, že nejenom, že je tady příběh o stvoření nějakého člověka, ale zároveň jakoby to přeznačuje vůbec stvoření nějaké umělé inteligence a toho, že vlastně ten příběh byl zachycen proto, aby nám přenesl až do dneška nějakou pravdu. Možná, že to nebude úplně pravda historická, ale možná, že to je nějaká pravda, nějaké poselství o tom, že vlastně se zachoval ten příběh o tom, že ten golem v jednu chvíli vlastně měl být uspán před šabatem, že na čele vlastně měl tři písmena Alef, Mem, Tav, což dohromady znamená Emet, pravda, a rabí Lév před každým šabatem odmazal to první písmeno a zůstalo Met, což znamená mrtvý, a golem byl jako mrtvý a odpočíval, a když jednou zapomněl to rabí Lév udělat, tak vlastně došlo k tomu, že ten
golem povstal a začal být opravdu nebezpečný a dokonce se mohl stát vlastně nebezpečí svému tvůrci. A to je vlastně poselství z minulosti v tom příběhu o tom, že bychom měli přemýšlet nad tím, co vytváříme a kam to může vést. A vlastně to i relativizuje ten moderní přístup toho, že dneska vlastně ta i věda a veškeré lidské snažení jako by nemělo hranice, všechno je dovoleno, všechny genetické pokusy s jádrem, chemickými zbraněmi a tak dále a nikde není žádná hranice a přitom tenhle příběh z minulosti nás volá k tomu, aby jsme přemýšleli nad tím, co tvoříme, protože nakonec to může povstat proti nám samotným. Přichází potom doba vlastně na přelomu 19. a 20. století jakéhosi uvolnění a jsou tady všichni ty lidé jako Jiří Langer, Max Brod a Franz Kafka, nebo Franz Werfel, Gustav Mahler, vlastně generace, kdy v okamžiku, kdy Židé mohli opustit ghetto, tak to byl ve znamení ohromného rozkvětu. A ten je vidět vlastně ve všech sférách, jak v literatuře, tak postupně, když vlastně mohli být první židovští architekti, tak najednou je vidět stavby, které jsou plné prostoru, plné světla, to, co vlastně v těch předchozích stoletích nemohli dělat. A zároveň dochází k prolínání kultur. Jedinečné prolnutí kultur tady v Praze toho českého, židovského a německého elementu a tím nejznámějším prolnutím, výsledkem prolnutí těch kultur je Franz Kafka. Tady vidíte nádhernou kresbu Franze Kafky. To je zase ilustrace od Viktorie z tehdy z prvního ročníku. A nevím, co k tomu dodat. Ona prostě využila určité nadsázky a vlastně přidala Franzi Kafkovi trochu hmoty ve vlasech a ono to vytváří jakousi zvláštní auru, jak mu načehrala ty vlasy. Já teda tady si přihřeju trochu své polévky. Protože já jsem dělala taky knihu o Kafkovi, můžete vidět knížku, která získala i ocenění, mezinárodní ocenění Bílá vrána. A knihu napsal Radek Malý, básník a germanista. A já bych si byla někdy Franze Kafku si dobrovolně nevybrala, protože jsem měla velký respekt k němu, ale díky tomu, že tuto knihu napsal on takto bravurně, tak mě dal veliký prostor vlastně k tomu vyjádřit právě zrovna ten moment, o kterém jste mluvil, to vykročení do světa z těch get, například právě tady na této ilustraci. A jinak celý Kafkův svět, včetně třeba převyprávění výtahů z některých románů nebo slavných povídek v této knize najdete a takže já to tady ukazuju proto, abych vlastně doložila, proč vedu studenty k tomu, co děláme, že vlastně mám za sebou několik takových knih právě o historii, kde popularizuju historii pomocí obrazů a stručných textů. No, to je nesmírně záslužná činnost, protože, jak jsem zmiňoval ty moje děti, tak aspoň naše děti teda čím dál méně čtou, ale když jsou tam obrázky, jak je to přitáhne a pak i třeba něco přečtou, ale takže jako proto já si tý vaši práce ohromně vážím a Franz Kafka, ale i ta publikace o Karlovi IV. Pro mě patří jako k nejkrásnějším knížkám, co mám doma. U toho Franze Kafky je zajímavé taky to, že málo se ví, že Franz Kafka měl skvělý smysl pro humor. Traduje se, že když napsal Proměnu, Metamorphosis, a šel dolů po schodech, tak tam byla nějaká paní a on se jí ptal, už jste četla tu moji novou knížku? Ta paní s hadrem v ruce nechápavně se na něj podívala a on říká, to byste nevěřila, co se u nás do mě děje. A pokračoval po těch schodech dál. A opravdu je to tak, že Kafka je představován často jako trošku depresivní, takový temný jakoby autor, záhadný až mystický, ale zapomíná se na to, že mnoho věcí bychom měli číst novýma očima s tím, že on opravdu jako měl vynikající smysl pro humor. Tady trošku něco z toho
světa Kafkova. Tady vidíte, to je unikátní fotografie, kde je Hermann Kafka napsáno na oknech. To byl vlastně obchod jeho otce. A tady vidíte zachycenou Prahu. To je zase ilustrace Viktorie, která umí vytvořit výrazně tu světelnou atmosféru. To je taková jako úplně jak od Jakuba Šikanedra výjev právě s těma pouličníma lampama. Jako úžasná atmosféra. No. Tady mám jenom pár snímků, které jsem tehdy studentům ukazoval. Franze Kafku trošku jinak, než ho většinou znají, ale tady vidíte, jak se směje Franz Kafka. On měl rád i to divadlo, že jo, hodně, které tady bylo v Praze, židovské divadlo. A tady se nedávno našli vlastně v té pozůstalosti jeho deníky, kde se ukazuje, nakolik Franz Kafka uměl hebrejsky, a ukazuje se, že uměl velmi, jako poměrně dobře hebrejsky uměl. Ruth Bondy mi vyprávěla o tom, že vlastně že s Jiřím Langrem, který byl jeho učitel hebrejštiny, si dokonce povídali o letadlech nad Prahou hebrejštiny. A já jsem objevil, ale to bude na nějakou další publikaci, že vlastně je možné, že v hebrejštině existuje určitý způsob výkladu jmen. Já jsem psal disertaci na vlastně biblickou onomatologii a já jsem na jednom kongresu o Kafkovi jsem zkusmo použil ty mé metody na výkladu hebrejských jmen, tak jak je známe z Tanachu a z rabínské literatury, tak jsem použil na Kafkovi a objevil jsem, že je dost možné, že Kafka vlastně vycházel z té znalosti výkladu jmen a používal je v tomto smyslu ve svých románech. Takže jako opravdu, když jsem to převyprávil těm kafkologům, kteří byli na tom kongresu, tak paní se přihlásila a hned mi začala říkat, podle té metody, kterou jste nám řekl, tohle jméno by znamenalo tohle, a opravdu v tom románu je to možné. A jestli teď jsem si vzpomněla, já jsem chtěla to sdílet, tu fotku, ale to už je pozdě. Já jsem sebou přinesla fotografii, jak jsem se setkala s pravnučkou Franze Kafky v Chicagu. Právě v tom roce 2019 na podzim jsem tam měla takovou malou výstavu ve čtvrti, která dnes je hispánská, bývala česká, Plzeň. A když jsme to tam instalovali, tak právě ty ilustrace z Franze Kafky, a bylo to vidět z ulice. A šly kolem tři dámy, dvě dámy v mých letech a pak taková mladá holčina, a nakoukli dovnitř a vstoupili do té galerie. A tak jsme řekli, pojďte se podívat, oni říkali, co to instalujete. Já jsem říkala, to je knížka o Kafkovi, ilustrace. A ona říkala, já jsem Kafková. už se jmenuje jinak, ale říkala, já, můj tatínek byl bratránek nějaký jako jejich. A žijí v Mexiku a prostě to bylo tak nádherné setkání a bohužel teda to nemůžu teď ukázat, tu fotku zapomněla jsem to nazdílet, ale ona je mu opravdu podobná. Právě když člověk zjistí ty biometrické proporce, tak to byla taková náhoda. Představte si, kdyby to někdo chtěl zaranžovat, ale ona v tu chvilku, kdy já jsem tam byla, dívka, která žije v Mexiku, já v Praze, jsme se potkali v Chicagu ve čtvrti Pilsen u obrázku, u portrétu jejího příbuzního předka. Takže jsme se vyfotili a bylo to teda tak nádherný okamžik. No, on ten Kafka jako nějak spojuje. A někdy je to tak, že já v životě vidím, jak ty věci jako najednou začnou do sebe zapadat. Že je to, já myslím, že to je z hůry. Tady jenom jsem studentům zmiňoval taky to, že vlastně Jiří Langer nezasvěcoval Franze Kafku jen do té hebrejštiny, ale i do židovské mystiky, kterou si vlastně již znalosti přivezl z východu. Všichni známe tu úžasnou knihu Devět bran, nejkrásnější kniha v češtině o chasidismu. A Gershom Scholem právě největší vlastně znalec židovské mystiky, vůbec zakladatel toho oboru studia židovské mystiky na Hebrejské univerzitě v Jeruzalémě, a jeho publikace jsou ty nejdůležitější o židovské mystice, tak vlastně říkal, že Kafka měl úžasnou vlastně vlastnost přenést ty myšlenky té židovské mystiky vlastně do té literatury. Což je další věc, o které už teda něco napsáno bylo, ale furt je to další rozměr, který ještě časem se bude podle mě víc odhalovat v návaznosti na to, že
mám takovou naději, že do korony ta česká společnost vlastně se o tyhle věci tolik nezabývala, ale že jedním z výsledků tady té pandemie je i to, že lidé začínají se ptát a začínají vlastně hledat jiné věci, včetně těch humanitních oborů, vlastně náboženství nebo filozofie nebo možná i mystiky. A tady už dělám plzeňské okénko. Tady možná nám můžete říct, co no, tady je ilustrace, která připomíná zpětně ještě právě Přemysla Otakara II., který právě pro spoustu lidí je tím králem železným a zlatým bojovníkem, který padl na Moravském poli, ale on byl i zakladatelem měst a založil Plzeň. A ta byla vlastně založena na tom zeleném drnu, takže má tu síť, pravidelnou síť ulic ve směru západ, východ, sever, jih, ale pozval do Plzně židovskou komunitu, takže proto je tady ilustrace Plzně, protože jsou dochované dvě synagogy, jedna je stará, jedna je ta nová velká, kterou teda, nevím, my máme v knize i v projektu ilustrovanou, nevím, jestli ji máte teď v té své velká prezentaci. Přijde a ta je tady teď. Ano, výborně. Takže ta vlastně se zázrakem dochovala a přežila řádění nacistů a je dodnes teda připomínkou té síly židovské obce plzeňské, toho města, které se tak prudce průmyslově rozvíjelo. Takže tahle synagoga už stála za hranicemi toho středověkého města, vlastně na těch ulicích, které se začaly stavit směrem k nádražím a směrem k těm průmyslovým podnikům. A ta židovská obec plzeňská byla opravdu košatá. A díky těm vlastně úžasným podnikatelům, spousta vlastně podniků, firem, továren velice skvěle prosperovala a dodnes vlastně ty podniky, ty části těch továren stojí a nevím, jestli jste hodně už teď mluvit i o těch losových. Teďka určitě, teď je ta chvíle. Právě bylo několik rodin židovských v Plzni, které projevovaly veliké ambice a měly chuť nějakým způsobem povznést své příbytky, protože bydleli v činžácích, tehdy běžných. A rodina Hiršova, pak taky Brumelovi, nevybavím všechny, tak se stýkali se slavným vídeňským architektem Adolfem Loosem. A pozvali ho do Plzně a on tam vytvořil několik skvělých interiérů, vlastně přestavil obyčejné patro obyčejného činžáku na Klatovské třídě, nebo prostě v okolí Klatovské třídy, mezi touto synagogou a těmi průmyslovými podniky. Mnohdy to bylo tak, že vlastně ta rodina se dívala z oken na ten svůj podnik, aby ho měli na očích. Ale on jim, Adolf Loos, jim udělal ty byty tak dokonale, že vlastně když chtěli, tak se dívali z okna, ale když nechtěli to vnímat, tak vlastně vnímali ten skvělý prostor, ten celistvý prostor, v kterém dominoval třeba nádherný krb a perfektně vydesignované a zkombinované svícny nástěnné a stůl přesný a různé vlastně prostory, které byly v tom jednom velikém salonu, prostory, které sváděly k tomu někde číst, někde provozovat domácí práce, jinde zase se rodina sešla. A to byl právě ten slavný Loosův Raumplan, který on potom využíval i v jiných objektech v té slavné Millerově pražské vile. Takže v Plzni vlastně byly znovu objeveny tyhle interiéry a já zvu všechny, aby se přijeli podívat, protože to stojí opravdu za to si udělat jedno odpoledne a navštívit tyhle architektonické designové skvosty. A ještě to bylo tak, že mnohdy tomu vlastně té práci vděčíme těm manželkám, které jedna viděla Loosovu práci u té druhé v bytě a říkala, že tohle musí mít taky. Takže pak si to nechala hnedka udělat a vlastně díky tomu vzniknul ten komplex. Já jenom připomenu to, že ta smutná část toho je, že vlastně chvilku po dokončení vlastně přichází nacistická okupace a
ti lidé, mnozí z nich si to jako opravdu dlouho neužili a skončili, buď to byli zavražděni v lágrech, nebo vlastně jsou všude po světě, jo, Nový Zéland, Švýcarsko, nejvzdálenější zem, jako místa na zemi, které si dokážete představit. Tady jenom vidíte fotku Theodora Herzla, který měl vizi země, která se bude, kterou nazval Altneuland, staronová země. On měl vizi, že jednou bude židovská země ještě v době, kdy vůbec se nemyslelo na to, že by něco takového mohlo vzniknout. A málo se ale ví, že vlastně Theodor Herzl ve svých denících uvedl to, že to Altneuland si půjčil od jména Altneuschu, od staronové synagogy. A Nachum Sokolov, když to překládal do hebrejštiny, tak přeložil to Alt starý jako Tel a to nový poeticky Aviv, jaro, kdy přichází něco nové, vznikl název Tel Aviv, který už teda se vyskytuje v Tanachu taky, ale byl použit právě jako překlad této knihy. A tak bylo pojmenováno to první čistě židovské město Tel Aviv. Takže když to vemu jakoby doslova, tak Tel Aviv se jmenuje podle staronové synagogy v Praze. Tady vidíte krásnou kresbu Theodora Herzla. Tady musím strašně vyzdvihnout teda tu stylizaci, kterou vytvořila Kateřina Kotyk, která letos u nás taky končí, dělá diplomovou práci a tady krásně vystihla vlastně tu vizi Theodora Herzla, kterou pak zrealizovala. Tomáš Garrigue Masaryk, tady vidíte krásnou vlastně kresbu, já jsem nevěděl, která Zdeňka, tak to je ta první kreslila, kdy vlastně Masaryk vypráví, je to myslím, že to je v těch hovorech s Karlem Čapkem, kdy vypráví, že vlastně poprvé se setkal s židovstvím, když byl jako kluk a dělali hlouposti, byli na školní výletě někde v Pálavských kopcích a zatímco oni dělali všichni jako opravdu tam řádili, tak jeden z jejich kamarádů najednou zmizel. On šel hledat a našel ho za vraty a najednou viděl, že se modlí a že ten kluk byl židovského původu. A on do té doby si jako slyšel jenom vlastně ty různé pomluvy o židech, které kolovaly a najednou se zastyděl, protože ten kluk, ačkoliv teda byl v jeho očích jakoby ten židovského původu, tak zatímco oni dělali, vlastně řádili, tak on se tam modlil. A toho tenkrát zřejmě přivedlo k tomu, že začal smýšlet jinak a už ho to vedlo po celý život, když už se potom zastával Leopolda Hilsnera a celý život vlastně, když bojoval za to, že Židé mají i právo na svůj stát, stejně tak jako on, zakladatel prostě Československa. A vlastně byl dalším z těch milníků toho záhadného pouta. Nikdo v novodobé historii asi neudělal tolik pro vlastně to zrovnoprávnění Židů, začlenění do normálního běhu společnosti, jako právě Tomáš Garrigue Masaryk. Myslím, že to, že Češi mají vztah i k modernímu státu Izraeli, který mají hodně vděčíme Tomáši Garrigue Masarykovi. Tohle je fotka, kterou jsem našel v Americe. Je to fotka z Filadelfie z roku 1918, kdy Masaryk tady podepisuje dohodu utlačovaných malých národů o tom, že ty národy by měly mít vlastně právo na vlastní autonomii. A v roce 1918 vpravo vidíte vlajku, co to je za vlajku? Tady zkouším. Úplně vpravo na tom obrázku. Je to vlajka, která se později stala vlajkou Izraela. A ta vlajka už byla přítomna v roce 1918. Ten mladík, co tam stojí před tou vlajkou, to byl ten syn toho Ben Jehudy, který vlastně obnovil hebrejštinu, začal mluvit hebrejštinou a on byl první, na koho ten jeho tatínek mluvil pouze hebrejsky, takže se málem utopil, protože plaval v jezeře, volal Hacílu a nikdo mu nerozuměl. Že jo. Chudák přežil to,
A tady vidíte, že vlastně se nachází v blízkosti Masaryka v době, kdy se podepisuje tato deklarace. A tady vidíte krásnou kresbu Masaryka podepisujícího a tu vlajku vidíte, je trošku těžko najít, ale je vlevo nahoře. Trochu unikla za obzor ty ilustrace, do toho výřezu spíš, ona v té knize je vidět. Tohle ilustraci dělal Tomáš Němejc, který je náš vynikající student, taky teď dělá diplomku a on u nás studuje pro radost, protože sám učí na výtvarné škole. Teď jsem naopak ještě vede maturitní práce a tady chtěl jen, myslím si, že chtěl prostě si vyzkoušet prostor ilustrace, takže já jsem nadšená z jeho prací a má takovouhle krásnou vlastně stylizaci, kterou dokáže syntetizovat ten příběh. Tady vidíte Tomáše Garrigua Masaryka na jeho návštěvě Svaté země na jaře v dubnu roku 1927. Masaryk byl první oficiální hlavou státu, která navštívila tehdy mandátní Palestinu, Jišův vlastně. On tam cestoval pod jiným jménem, měl vlastně pas na jméno Marzden. Bral to jako neoficiální cestu, zřejmě taky proto, jednak kvůli bezpečnosti, ale také proto, aby nemusel vlastně absolvoval všechny ty kolečka těch oficiálních vlastně návštěv. On tam jel, aby vlastně navštívil ty kolébky civilizace Egypt, Řecko a také tady právě Svatou zemi. Ale zároveň na té cestě se setkal se všemi tehdejšími důležitými osobnostmi, které tam vlastně zakládaly to něco, z čeho vzniklo potom ten židovský stát. Sám nemohl uvěřit tomu, že by se to jednou podařilo, protože viděl tu ohromnou vlastně převahu arabského obyvatelstva, tak si to nedokázal představit, ale přesto Masaryk tu myšlenku podporoval, protože, jak jsem řekl, sám byl zakladatelem státu. A když tam přijel Masaryk, tak byl ohromně vřele přijat všemi těmi tehdejšími intelektuály, ale i náboženskými osobnostmi. Tady vidíte v doprovodu rabína Sonnenfelda, který pocházel, Josefa Sonnenfelda, který pocházel vlastně z území, které bylo Slovensko, později Československo. A vidíte ho v Meašárem, kdy mu dokonce připravili slavobrán, na které bylo napsáno Vítáme vás a z druhé strany Baruch haba. Jo, to je ta slavobrána. Tady se prochází Masaryk po ulicích Starého města a tady je další kresba v knížce. Tady, jak je vidět, tuto ilustraci dala Bára Biskupová. Na téhle ilustraci je vidět, co dokáže ilustrace, že dokáže právě vyextrahovat z té změti na té fotografii, protože ona pracovala s tou fotkou, kterou jste před chvílí promítal. Ona z ní vyextrahovala vlastně ty dvě hlavní postavy, Masaryka a toho rabína. A ukázala to slunce, které na té předchozí fotce zdaleka tak nebylo, ale tady je to prudké světlo, vlastně ta ulice v Izraeli zalitá sluncem. A takže je důkazem, co umí ta didaktická ilustrace, ta naučná, že dokáže tu nepřehlednou fotografii do určité míry zpřehlednit a vytáhnout to důležité. Tady vidíte Masaryka v rozhovoru s Šlomo Kaplinským, který pak zakládal ten Technion v Haifě, velice moudrý člověk, tady vidíte, jak mu taky Masaryk naslouchá se zájmem. Tady ho vidíte už v kibucu, doprovodu vlastně krajanů. A pak přichází ovšem ta hrozná část historie, podpis Mnichovské dohody. Československo je vlastně obětováno. Mnozí lidé musí opustit stát, přijíždí do Prahy vlastně německé tanky a začíná potichu, aniž by to kdokoliv jako mohl zcela v ostrých konturách vidět, tak začíná konečné řešení židovské otázky, holokaust. A tady se dostáváme až do Terezína, který byl vlastně úžasný fenomén. Tam taky byly děti, které kreslily. Já
obdivu ty učitelé tehdy, jako byla třeba Bedřiška Brandeisová, Friedl Dickl Brandeis, která vlastně ty děti i v těchto podmínkách toho geta Terezín tak nenechali ladem, ale vlastně s nima kreslila a ty děti mohly aspoň na chvíli zapomenout na to těžké, vlastně, co bylo kolem nich, a vlastně mohli se učit kreslit, a já věřím, že mnohým z nich to pomohlo přežít. Jedním z těch dětí, které to nepřežili, byl Petr Ginz. Já jsem se v Izraeli setkal s Evou Ginzovou Chavou Pressburger. To je ta holčička na té fotografii, která mi o svém bratru vyprávěla. A já jsem pochopil, že ona nikdy se nedostala vlastně z toho smutku po tom svém starším obdivovaném bratrovi. A proto jsme věnovali i Petru Ginzovi jednu kresbu v knížce a předávám slovo. No, tuhle kresbu dělala slečna, která předtím ilustrovala toho Masaryka, mladého, malého chlapce. Když viděl vlastně židovského spolužáka se modlit, tak tatáž slečna, Zdeňka Kudrnová, kreslila tenhle obrázek. Zase on to je možná trošku tmavé na té projekci, je to laděné do modra, abychom zůstali v té izraelské modré. A nakreslila Petra, jak vlastně kreslí tu slavnou kresbu měsíce, povrchu měsíce, tu svou představu. A tato kresba letěla na palubě raketoplánu do vesmíru a bohužel ten raketoplán cestou zpět explodoval, takže ta kresba schořela, ale prostě ta tragédie je vlastně dvojnásobná, ztráta toho chlapce a samozřejmě tedy ztráta toho krásného, té krásné kresby. A bylo to na den Petrových narozenin zrovna. Což opravdu je to až mraz. Jan Masaryk se zasloužil o to, že v době, kdy vlastně se schylovalo k největší válce o přežití vlastně a válce, která v roce 1948 měla vyústit teda buď to k likvidaci, anebo znovu zrození izraelského státu, nebo narození izraelského státu, chcete-li, tak se podepsal pod mnoho dokumentů, které vlastně zajistily přísun aspoň těch základních zbraní. A on na jeho stůl v době, kdy byl minister zahraničních věcí, přicházely kontrakty, které směřovaly do různých jako afrických zemí, a on věděl přesně, že se to podepisuje, že co podepisuje, že jsou to zbraně napříč embargu OSN, které vlastně mají pomoci vlastně, aby ti lidé se mohli bránit, pokud dojde k tomu napadení, a vytvořit svůj stát, k čemu už nakonec došlo. A tady vidíme výtažek z kresby Jana Masaryka. Jan Masaryk byl úžasně modrý člověk se smyslem pro humor, což je vidět tady na té jeho tváři při vysílání z Londýna. Volá Londýn a mě hrozně těší, že tu samou laskavost, bodrost a vtip, který Jan Masaryk měl, se dokázal zachytit i na té kresbě. Tam je to vidět na těch očích i na tom úsměvu. Já jenom řeknu jméno autorky, Bára Adamusová. Tady vidíte, součástí vlastně té dodávky zbraní byl i postupně výcvik pilotů a dodání letadel. Tady vidíte Spitfire, kterým lítal Ezer Weizmann, který se pak stal izraelským prezidentem, a tady vidíte překreslený Spitfire. Takže zase vidět, co dokáže ilustrátor z té hůře čitelné fotky, vytáhne to letadlo, pootočí, dokonce dělá vržení stín na těch oblacích, a autorkou je Aneta Kochová, to je ta, co dělala tu menoru, ta, která umí krásně pracovat s prostorem a se světelnou atmosférou. Tak které se omlouváme za přeměnování, ale to. Ovšem, ta pomoc vlastně netrvala dlouho, protože došlo k tomu, že Stalin pochopil, že Izrael nepůjde tou cestou socialismu, a odvrátil se úplně od Izraela, od židovství, a došlo k tomu, že vlastně v těch
50. letech začínaly různé antisemitské kampaně, které u nás vyvrcholily procesem s Rudolfem Slánským, kdy tehdejší komunistické vedení mnoho lidí židovského původu vlastně se staly obětí toho systému. Ten systém se obrátil proti nim a mnoho nevinných lidí bylo popraveno, zavražděno. To je velmi jakoby příběh, který je známý. Ne tak známý příběh je Mordechaje Orena, který vlastně byl izraelský politik, cestoval tady přes Evropu, byl v Československu, byl zatčen a byl obviněn, že vlastně se podílel na tom vlastně celém aktu spojeném s Rudolfem Slánským a byl uvržen do vězení a najednou se ocitl prostě ve vězení a vypadalo to, že jako to bude na dlouhé roky a skutečně to na dlouhé roky bylo. Tohle je kresba, kterou byla tak laskavá a právě Renáta Fučíková dokreslila pro tu knížku. No, ono, já vždycky se připojuju k těm projektům v závěru, když se objeví téma, které nikdo si nevybral, ale tady to tak nebylo. Toto byla práce, kterou jsme vlastně vytvořili společně v závěru práce na knize. A ukázalo se, že bych chtěl jste přidat ještě tohleto dost důležité téma, že těch procesů komunistických, kde vlastně se projevil naplno ten antisemitismus ještě přidaný do toho. A takže studenti neměli možnosti tento příběh vybrat, ten prostě se objevil až v závěru práce, a takže jsem se toho ujala a snažila jsem se vlastně ty tváře těch bachařů, co tam sedí, nebo toho obecenstva, které tam je nahnané, tak se mi udělala jako prázdné tváře a všichni ti komunisté, ale židovského původu, kteří byli tehdy souzeni tady v tom procesu, tak ti tam jsou tedy podle fotografií vlastně vytvoření. Bohužel na tohle není úplně dokonalá reprodukce, ona je totiž ta technika, kterou dělám, je strašně jemná a ono to někdy prostě v knize je to dobře. To možná působí tak jako rozměrně. Když se to uvidí. No. Blížíme se k závěru naší úvodní hodinky. Naštěstí přišla sametová revoluce. Tady jsem dal, jenom ještě se vrátím. Tohle byl můj učitel vlastně pan inženýr Wimberg, který mě zasvěcoval ve Staronové synagoze do tajů Rašího písma a Rašího výkladu. A po revoluci také vlastně došlo díky Václavu Havlovi k znovu navázání diplomatických vztahů. Tady ho vidíte, v pozadí je izraelský kneset na návštěvě Izraele. A tady vidíte jednu z posledních kreseb, Václav Havel. Jak vidíte, ilustrovala to Anna Marie Rebeka Mešterová. Zase jde o ten výtah, o tu extrakci z té fotografie, která je plná tváří a nějakého pozadí. A ona vlastně, myslím si, že dosti zručně z toho vytáhla ty portréty. A musím říct, že Václava Havla nakreslit, aby se byl podobně, velmi těžké. Takže to ocením, že se jí to povedlo. A úplně na závěr, tady jsem zase vybral dvě jména. Tomáš Němec, ano. Tak máme tam vlastně Václav Havel do Izraele letěl v doprovodu Karla Schwarzenberga, který vyprávěl krásný příběh, že vlastně poté, co byl vyhlášen stát Izrael a možná ještě těsně předtím, tak na domě, který patřil jeho rodině, vlastně tady v Praze vládla ta izraelská vlajka, protože ta rodina to pronajímala vlastně tehdejšímu zastoupení. A úplně poslední fotografie, teda obrázek, je věnován právě Rudu Bondiové, spisovatelce a překladatelce, kdo je autorkou Viktorie Sikorová, která vlastně pro ty česko-izraelské vztahy udělala ohromně moc tím, že přeložila vlastně největší část české literatury do hebrejštiny a pro mě Ruth byla
de facto jako moje rodina v Izraeli vždycky. Tak to je ode mě všechno. Já bych jenom chtěla ještě doplnit a uzavřít, já ještě budu takhle chvilku ukazovat na kameru tu knihu. A jenom takhle tím rychle zalistuju, jenom abyste viděli, že opravdu nelžu, že ta barevnost je především modrá a bílá. A máme v té knize hlavně velmi zajímavou obálku. A ta je vytvořena takovým vlastně symbolem, znakem, kde jsou prolínající se dva prsteny. Prsten, který má židovskou symboliku a prsten, který má symboliku českou, český lev. A tady je Davidova hvězda. A autorkou této ilustrace a ještě dalších, které používám jako vizuál pro tu výstavu, je Tereza Piskláková, která při práci na tomto projektu si uvědomila, ona to věděla, ale ona si to znovu uvědomila, že má židovské kořeny. Takže se těší, že bude dělat bakalářskou práci na to téma, už se na to chystáme. A pak si tedy, kromě Terezy, ještě poděkovat Jakubu Hejdukovi, který tu knížku takhle krásně upravoval vlastně celou tu výstavu několikrát, několik těch verzí, protože první byla výstava banery, rolapy, které se dají převážet, pak vznikla kniha, takže to chtělo další zase přístup. Tehdy jsme tam doplňovali ty komunistické procesy a pak z té knihy vznikla výstava, která byla umístěna v ulicích Plzně letos v zimě. To byly takové na šířku veliké billboardy, obrovské, takže má monumentální, měla veliký účinek. A teď chystáme další kolo výstavy, já myslím, že to můžu prozradit. V květnu, po celý květen na náměstí Míru si to, co jsme tady vyprávěli, můžete prohlédnout v ulicích, nebo v ulicích přímo vlastně v terénu na náměstí Míru bude velké panely, kde tyto ilustrace monumentálně zvětšené spolu s texty pana doktora Řeháka budete si moci tedy vychutnat. Zatím tady mám tři dotazy. Psal pan Julius Miller, což je autor knihy Svět hospoda stínu, kterou jsme zde prezentovali minulý týden s panem Petrem Krodem. Tak je vlastně pan Miller měl tady vaši knihu při té příležitosti sebou. Tak já si dovolím přečíst otázku a pak vám předám slovo. Chci vám nejprve vyjádřit díky za iniciování projektu a posléze uspořádání výstavy a nakonec publikaci knihy zejména pro bezprostřední kontakt studentů s tématem. Připomíná mi to značný úspěch projektu Změny lidí sousedy a zejména pro tu osobní rovinu. Jakkoliv bylo toto pouto dialektické povahy například proti židovské nálady na přelomu století zpěté s hledáním české národní identity, byly židé skutečně vnímáni jako sousedé. A do dotazu pana Millera, v jakém nákladu kniha vyšla, kde a jak ji lze získat? Tak kniha vyšla prozatím v nákladu 1000 kusů. Chystáme, teď se chystá ještě anglická verze a nejlepší je napsat si přímo na Fakultu designu a umění Ladislava Sutnara v Plzni a my knihu zasíláme. A další dotaz, kde jsou uvedená výtvarná díla dnes, tedy myslí originály těch studentských prací, a plánujete podobný výstavu či benefiční prodej? To jsme zatím neplánovali, ale ono totiž je zajímavé, že část těch ilustrací vznikla přímo v počítači, takže samozřejmě pak ilustrací je nějaký autorizovaný, podepsaný tisk, ale to je možná inspirativní, možná něco takového provedeme, ale zatím jsme to neměli v plánu. Zatím další dotazy nepřišly. A mě možná napadá ještě otázka, jak vznikala právě, jak jste to naznačila, spolupráce se studenty, jestli si každý vybral jenom jedno téma, na kterém pracoval nebo dělal jenom věci téma. Já to vždycky dělám tak, že vlastně my jsme si vyslechli přednášku pana doktora a pak jsme dostali od něj materiály. A já jsem je trošku vlastně rozložila na jednotlivé drobnější celky.
A ty jsem potom vlastně nabídla studentům. Takže oni si podle toho spíš, co je zajímalo, si vybírali. A vybírali si ty drobnější celky. Je to vidět, že někdo vlastně se tam zopakoval v té knize, ale to bylo tak, že to taky tak pracováváme, že vlastně oni začnou v tom prvním kole, v té první várce začnou, každý si vybere něco. A ten, komu se to povedlo, tak potom, když potřebujeme ještě něco doplnit, tak potom ještě něco domaluje, dokreslí v tom duchu, v jakém vytvořil něco už předtím. Takže právě třeba ta autorka té Staronové synagogy a toho Kafky byla tak šikovná, taky to šlo, že jsme ji poprosili třeba o portrétoru Bondy. Například dotaz na tu možná izraelskou stranu té knihy, jestli možná i nějaká podobná spolupráce vznikne na izraelské straně třeba se studenty výtvarnými, nebo jestli ta výstava byla prezentována v Izraeli. Tak vlastně ta knížka už se stala projektem, který má právě ta plzeňská fakulta designu Ladislava Sutnara s Cholonem. To znamená, že vlastně už je to už ta sama, tento projekt byl zahrámován nějakým širším projektem s výtvarníky v Cholonu v Izraeli. Takže vlastně to už probíhá. A já mám takovou naději, že pokud budeme dělat tu knížku nebo výstavu o tom humoru, který spojuje ty dva národy, že by právě by se to mohlo udělat tak, že by se tady našli výtvarníci a lidé a studenti, kteří mají smysl pro humor a jsou schopni udělat něco, našli by se v Izraeli, setkali by se a vlastně z toho setkání by vznikla ta výstava. Takže to je další projekt, který se těším, že se třeba jednou uskuteční. Ještě koukám, mezi tím přišla jedna otázka, další. Děkuji, dobrý den, Silvie Svobodová. Dobrý den, děkuji za možnost online prezentace. Chtěla bych se zeptat, jakou odezvu na knihu jste zaznamenali, kdyby se veřejnosti? Já vím, že ta knížka vlastně díky té době nešťastné, která teď neměla skoro žádnou propagaci. Nemáme ji kde prezentovat zatím a přesto si lidé opravdu díky těm výstavám v ulicích píší do školy o knihy, takže opravdu kdo by o ní stál, nechci napíše a škola ráda zašle knížku. Já myslím, že tímto se prakticky uzavřel večer, tak já bych vám ještě jednou chtěla moc poděkovat za Židovské muzeum v Praze a popřát z té výstavy knize daří do budoucna. My vám děkujeme za pozvání, děkujeme všem, kteří se vydrželi dívat až doteď. A já bych je všechny chtěl pozvat, aby tu myšlenku nesli dál a aby vlastně pomáhali spolu vytvářet to záhadné pouto. Protože to pouto tady sice je, ale nebude tady, pokud ho nebudeme spolu vytvářet. A právě to, že se na těch kresbách a na té výstavě, na té knize vlastně podílo tolik mladých lidí, je nějaká předímka toho, že to v těch lidech a v těch čtenářích a lidech, kteří přijdou na tu výstavu, vlastně nějakým způsobem bude pokračovat. Ale není to automatické. O každý vztah je potřeba se vlastně starat. A i vlastně to, co pan Miller zmínil, že vlastně to nebylo tak, že od začátku ten vztah by byl jakoby ideální. Byly tam antisemitské nálady při vzniku republiky, byl tam antisemitismus za druhé světové války, byl tam antisemitismus v době těch komunistických procesů, ale podařilo se ho překonat. A to, že se to podařilo překonat, je vlastně ten největší úspěch, to nejcennější, že vlastně ten národ se s tím dokázal vyrovnat, překlenout se a tím vlastně to pouto trvá až do dnes. A podařilo se to překonat nejenom díky těm vlastně vůdcům toho lidu nebo prezidentu Masarykovi, ale i díky těm jednotlivcům, mnohým jednotlivcům, kteří se vlastně na vytvoření toho pouta podíleli každou tou svojí činností nebo dokonce jenom svým zájmem, nebo tím, že jim nebylo lhostejné, když k něčemu docházelo nebo by mohlo dojít. A já si myslím, že tohle je ohromné poselství,
i pro nás dnes, že vlastně pokud si toho pouta vážíme, jsme rádi, tak že naším úkolem je pomoct, aby to pouto pokračovalo a bylo třeba i silnější.